jste čuráci, ale. Protože to jste čuráci. Radíme! Radíme! Táhněte do prdele, vy hajzli! Jednýho, tak nemá co dělat! Co tam děláš ty pořadatelů zasraný? Serte na to! Táhněte do prdele, vy rozloží skurvení! Jděte do píče, čuráci, kurva. Vy dva zmrdí! Vy dva zmrdí, táhněte! Kurva, tady, to bude nám tu. Konec! Táhni do prdele! Táhni do prdele, ty hajzle černý! Hory, klínek! Táhni do prdele, smrde černý! Vrátí dupe, že? Není možné tady to, kurva. Aspoň nemůžeš ty dupa. Vy to umíte zmrdit, ten fotbal. Vy dva skurvenci, táhněte! Hodili neotravili lidi. Co uklidní se ty píčo? Máte čumě se máš čumě vypíčo? Kdybyste jenom... Ne, a proč se bojí, jak vypadá, říkám. To jsem zvědavý, jestli bys to piskl na druhou stranu. Vy jste se vystavili na ulici černí! Z které prdele vás vykopali, vy hajzli! Pavelo jedné. Ať ho stáhne radši, jako. Čurák jeden, vole. Já jsem to viděl. Volili mi doma, vole, proč tu jezdíme? Teď je posrány.